Ahoj, já jsem Stik a vítám vás u dalšího videa. Dneska si řekneme 40 věcí, za které by si každý zasloužil dostat facku, protože se sice všichni tváříme jako Lilium, ale málo kdo má zameteno před vlastním prahem. Takže malou výchovnou by si zasloužil docela dost lidí. A za co? Pojďme se na to podívat. Když nedomáčknete zubní pastu a zůstane tam jenom takovej ten zbyteček, který se prostě nedá dostat ven. Když na záchodě necháte prázdnou roličku od toaletního papíru a váš nástupce si bude muset začít hrát na MacGyvera. By mě zajímalo, co s tímhle jako udělá. Pro tu největší nouzi. Když dáváte do popelníku žvýkačky a někdo je pak po vás musí dolovat. Samozřejmě ručně. Když neustále skáčete lidem do řeči a na cokoliv odpovídáte stylem. No to já znám. Jo, to já taky mám. Tam jsem taky byl. Když bez zjevné příčiny dáváte lidi do kopie e-mailů. Jen tak pro jistotu. No hele, prosím tě, potřeboval bych se domů odvíst, jo. Já nevím proč, ale prostě ta plísnice se trošku zhoršila. Počkej tu. Když jsem to posral, vole. Když úkolujete lidi, aniž byste se jich zeptali, jestli mají čas nebo ne. Když si půjčujete cigarety, protože vy přece nekouříte. A když, tak jenom občas a jednou jim je vrátíte. Ještě, že takovýhle problém fakt nemá. Když si neměníte povlečení a pořád do nich zvete nový a nový slečinky. U děvčat tím hůř, když předbíháte ve frontách, aniž byste věděli, na co jsou. A ještě si vymyslíte nesmysly, že prej někam spěcháte. Když do ledničky vracíte prázdný pixly od másla, dopitý mlíko a vylízaný nutely. Když tykáte Vietnamcům ve večerkách, jako kdybyste s nima pásli prasata na rýžový plantáži. Když parkujete přes dva fochy jako panstvo. Jednou se mi teda stalo, že jsem viděl, jak týpeček ve svým parádním SUVčku zaparkoval přes dvě parkovací místa a obě ty místa byly invalidní. Takže jsem si pěkně vyfotil jeho SPZ-ku a dali na internet. Jo, děkuju. Když si pořád půjčujete drobásky do automatů, aniž byste někdy vůbec přemýšleli nad tím, že je někdy vrátíte. Co tady dělá slovenská pětikoruna? Když se jako spolujezdec v autě, chováte jako dobytek. Pomál, zabiješ nás, blikej, tamhle už je zatáčka. Proč si najízdíš do toho kruhového objezdu tak rychle? Kdo tě učil řídit? Tvoje máma? Jo, moje máma tě učila řídit. Ale tak to pojď. Když dělenýho jointa držíte, žvaníte a neposíláte dál. A on zhasne. Když lidem odjíždíte výtahem před nosem jenom proto, že máte prý nějakou pseudofobii. Když máte na všechno citát. Když nutíte lidi kali. Kamo, dělej, pojď sama na tu party, nebuď labuť, ty kazíš partu. No tak to si děláš srandu, ne? Jak jakože máš horečku, já doufám teda, že půjdeš. My se na tebe všichni těšíme, takže koukej dovolit nebo uvidíš. Jako budeme tam až do rána, takže si mě nepřij, pokud nedorazí. Když mluvíte na lidi tak zblízka, že je poznat, co jste měli k obědu. Když neodpovídáte na SMSky. Však jsem ti psal teprve před 9 hodinami, jestli jsi v pořádku dojela. Neobtěžuj se mi odepsat. Vůbec nemám žádný nervy. Když kámošům jako výmluvu tvrdíte, že musíte být s rodinou a přitom se jenom večer válíte pupeku televize. Když si někdo vymýšlí kalící historky. Nebo když si někdo vymýšlí kalící historky o vás, přitom víte, že to není pravda a on jim pak tu lež ještě ukazuje na videu. Když nosíte dioptrický brýle bez dioptrií jenom proto, abyste vypadali intelektuálně. Když si jako páníšek myslíte, že to psí hovno, který jste vypustili uprostřed ulice, se asi samo vypaří. Když si pro dobrou náladičku pustíte happy, ať už jste kdekoliv. Doporučuji to nedělat, protože na vás lidi pak divně koukají. Když tvrdíte, že čivava je pes. Když u rautů sežerete všechno dřív, než si ostatní stihnou rozmyslet, jestli mají hlad nebo žízeň. A tohle je taková krásná typická česká vlastnost, když je něco zadarmo. Když jste buzík, co předjíždí kolony v odstavném pruhu. Když na cokoliv vykřikujete. Tohleto přesně jsem chtěl říct. Když nevracíte knížky. Když je vracíte, ale ten stav ani náhodou neodpovídá tomu stavu původnímu. Když označujete lidi na fotkách, aniž byste se jich ptali. Nebo když si lajkujete vlastní statusy. To je stejně, jako kdybyste si sami lízali koule. A taky byste si zasloužili pořádnou facku, pokud jste nácek. To by bylo ode mě pro tohle video všechno, já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak určitě můžete dát like, anebo třeba ho přímo sdílet. Napište mi do komentářů věc, za kterou vy byste dali facku někomu jinému. A ještě než skončím, tak bych vás chtěl pozvat na jednu akci, která se jmenuje Video Hype. Tahle obrovská akce se koná v Ostravě 24. a 25. července. Je taky zajímavá tím, že se koná v rámci největší český LAN party a herního festivalu LANcraft, kde bude herna s přibližně 900
900 počítačema. Nebudou samozřejmě chybět profesionální turné v LoLku, Dotě nebo třeba Counter-Strikeu. Celý LANcraft trvá 4 dny a 2 dny z toho ještě bude ten video hype. Ceny vstupenek jsou hodně levný, protože na celý 4 dny to stojí 4 kila. Budu tam já, Martin Rota, Vláďa, Flygun a mnoho další. Hosti budou samozřejmě přibývat. Tak, to by bylo ode mě asi všechno. Pokud se vám líbí tahle čepice nebo tohle parádní tričko, tak v popisku najdete odkaz taky na ten video hype. A mějte se krásně. Ahoj.